Honza Doležal v novém osobním rekordu, po druhé v kariéře přes 8000 bodů, bude to asi hodně pozitivní hodnocení. Já myslím, že z tohohle šampionátu budu odjíždět nadmíru spokojen, protože přijížděl jsem papírově jako jeden z těch fakt horších. I s 8000 jsem tady byl třeba pátý od konce. Z 30 lidí jsem skončil 8. Já nemůžu být nespokojený. Můžu říct, že jsem v podstatě byl 8. v závodě, kde byl Kevin Mayer. Co je super, ne? Takže z toho mám velkou radost. Sice to byl závod, kde jsem zase dělal chyby, ale já prostě ještě se musím naučit závodit a umět v každé disciplíně vydolovat to, co se mě povedlo vlastně jenom na pár. Jaký byl ten druhý den, jak byste ho zhodnotil? No, tak šel jsem do toho s větší dravostí než včera, protože ten začátek byl takový mdlý, chvíli to trvalo, než jsem se rozjel. Ale na výšce jsem prostě už včera chtěl prodat, co šlo, povedlo se, na čtvrtce jsem se taky kousnul, druhý den jsem začal překámat prostě solidním a ono na ten víceboj, to je těžký něco předvádět jako z těch bězích na maximum. Disk, no, tak to mě zahřálo u srdce, že jsem nevybouchnul. Tyč byla stabilní, to skáču vlastně každý závod 4,80 a vejš. Trošku jsem chtěl 5 metrů, ale neskákal jsem technicky dobře. Poštěp super na to, že to byla taková prasárna. No a 15 už to byl prostě závěr, no. Koukali jste na ty body, jak přibývaly, nebo jste se snažil soustředit disciplínu po disciplíně sám na sebe? No, já jsem to popravdě začal víc řešit nějak po tyči, protože jsem viděl, že se posouvám nahoru. A po před voštěpem už jsem jasně měl cíl, že musím dělat 8000 a věděl jsem, co pro to potřebuji udělat, že jsem měl hodit 61 metrů, pardon, a běžet 4,38 a byl tam se mnou Roman Šebrle a tomu chci strašně moc poděkovat takhle, aspoň když ho teď nevidím, že mě psychicky jako můj idol nakopnul a hodil jsem si osobák, takže a technicky to rozhodně nebylo nejlepší a ta 15 prostě, no, k tý nemám co říct, no. Když se budeme bavit směrem do budoucna, na jaké body byste třeba chtěl zaútočit? Já si myslím, že to může být, když by se povedl ten víceboj se vším všude, že bych si mohl říct, jo, tady jsem neposral vůbec nic, tak musím udělat k 8300, věřím tomu. Děkuju moc za rozhovor a veliká gratulace. Díky moc.